Ahoj, my se právě teď nacházíme před pečovatelským domem Neklanka a čekáme, co jak nás přivítají a co tam bude dít. Chtěla to, že se tam o ty důchodce dokážou hezky postarat a že jim tam dávají tu věrnost, co oni potřebují. Mně se líbilo, že to mají tak hezky zařízení a že se starají vlastně o to, aby to mohli dělat sami a aby se vrátili do reálného života. Mně se vlastně líbilo to, že ty důchodci to tam měli přizpůsobený, že vlastně nebylo to pro ně tam těžký žít, že se jim to ulehčil tím život pro ty důchodce. Já bych jim chtěla pomoct. A čím? Že bych jim tam třeba něco dělala. Mně se líbilo, jak tam vlastně tak hodně spolupracujou. Mně se líbilo, že i staří lidé můžou dělat aktivity, které jsou aktuální. Mně se líbilo, že jim můžeme pomoct, vlastně můžeme dělat květináče různý a bylo to prostě super.